Ahoj, vítám tě u nového dílu podcastu Crime by Ivy. Do dnešního dílu podcastu jsem si vybrala nejznámější manželský pár v České republice. Bohužel, ne zrovna v pozitivním slova smyslu. A také nejznámější případ, kde pochybili policisté a lékaři, kteří byli na místě činu. Jaroslav Stodola, narozen 8. května 1966, a Dana Stodolová, vlastním jménem Bábiková, narozena 19. července 1970, jsou nejznámější čeští vrazi, kteří vraždili mezi lety 2001 a 2002. Manželé oloupili a zavraždili 8 osob. Dana Stodolová se narodila na Slovensku, kde se v 15 letech provdala a už o rok později se jí narodila dcera. O dceru se starala její matka. Po neshodách manželství se pak s druhým manželem přestěhovala do Kanady, kde se živila jako tanečnice. Když se jednoho večera vracela z práce, byla prý znásilněna. Po ataku utrpěla trauma a začala užívat drahé léky. Ani druhé manželství Daně nevydrželo a skončilo rozvodem. Přestěhovala se ke své mamince do Slavošova na Kutnohorsku. Tam se také seznámila a později provdala za Jaroslava Stodolu, který nepocházel ze stabilní rodiny. Stodola už byl v té době 4x soudně trestaný. Začátek jejich kriminalistické éry začal 30. září 2001, kde se maskovaní manželé Stodolovi vydali do domu Aloise Miškovského z Chabeřic. Miškovský byl znám tím, že půjčoval peníze. Manželé pod pohrůžkami smrti donutili Aloise, aby jim vydal své úspory. Jaroslav a Dana získali 160 tisíc korun. Po vydání peněz Stodolovi penzistu svázali a ponechali ho svému osudu. Alois byl nalezen až o 2 dny později. Žil. Přepadení na Miškovském nechalo následky a ten rok po útoku zemřel. Peníze z prvního případu jim vydržely pouze 2 měsíce. 16. listopadu roku 2001 se manželé rozhodli, že vyloupí souseda Jaroslava Šandu ze Slavošova. Tam právě pobývali u maminky Dany. Jaroslav se v ranních hodinách vyplížil z domu, kde žili. Dana mezitím mluvila se svou matkou a snažila se jí vysvětlit, že Jaroslav ještě spí a proto nepřijde na snídani. Ten se však už blížil k domu svého souseda, maskovaný parukou a silnovou punčochou přes obličej. Do domu se Stodola dostal tehdy, když Šanda odešel do chléva. Když se starý pán vrátil, Stodola se ukryl za závěs v koutě a soused jakoby něco tušil. V tu dobu se mezi nimi strhla potyčka. Stodola donutil Šandu, aby mu vydal 40 tisíc korun a poté ho uškrtil. Po útoku si Jaroslav sedl do kuchyně a začal litovat toho, co právě udělal, a kouřil. Poté prohledal dům, pozbíral věci, které našel a které by se mu mohly hodit. Po celém domě dal svíčky a vrátil se zpět domů k manželce. Z rána se z domu začal valit kouř, proto sousedé zavolali hasiče a ti po uhašení požáru našli tělo. Mezi přihlížejícími se na místě nacházeli i manželé Stodolovi, aby měli všechny dostupné informace z první ruky. Policejní vyšetřování ovlivnilo zničení stop při požáru. Nikdo však nevěnoval pozornost ani krevním stopám, které byly v domě nalezeny, a ani opakovaným upozorněním rodiny, že se z domu ztratilo několik cenných předmětů. Tržné rány na Šandově hlavě nebral v potaz soudní lékař při pitvě a jeho závěr zněl srdeční selhání. Todolovi sledovali dění ve Slavošově. Snažili se dozvědět o všech informacích, které obyvatelé mohli znát. Informace shromažďovali jak v hospodě, tak i v lékárně. Další případ, který se ve Slavošově stal, byla vražda paní, která sousedila se zavražděným Šandou. Jaroslav a Dana se dozvěděli, že právě sousedka pana Šandy někoho zahlédla z okna, kdy Šanda zemřel. Sousedka prý věděla, o koho se jedná. V této vraždě hrála roli strach z prozrazení a také velká touha po penězích. 28. listopadu se k svědkyni manželé vydali. Dana Stodolová vešla do domu sousedky jako první a začala se s ní prát. Po nějaké době se do domu dostavil i Jaroslav, který pak starou paní udeřil tyčí do hlavy. Poté ji manželé svázali, ale pořád se z ní snažili dostat, kde má své úspory. Společně prohledali dům, kdy pak pod kobercem našli velký obnos peněz. Do tašek pak nabrali zlato a další věci.
Sousedku dali do hrobu, kam jí dali její osobní věci, aby to vypadalo, že žena odjela z domu pryč. Pro nedostatek důkazů podle policie, která případ v té době vyšetřovala, byl případ odložen. Rok na to, kdy rodina sousedky pracovala na zahradě, našli zakopané tělo. Po pitvě bylo zjištěno, že žena zemřela násilnou smrtí. K dalšímu případu byli policisté přivoláni v roce 2002 na konci měsíce července. V obci Měchonice byl zavražděn manželský pár. Stodolovi si dům předem vyhlédli a před útokem se nejprve schovali do kůlny, kde je později začal vyštěkávat pes. Tom muž vyšel ven a Jaroslav ho spacifikoval. Dana a Jaroslav tvrdili muži, že jim jde pouze o peníze. Ovšem, pravda byla taková, že Stodolovi měli v plánu manželé zavraždit. Stodolovi získali peníze, které chtěli, ale po vydání manželé svázali a vystýchali. Když oba manželé Stodola uškrtil, tak s Danou měli dům pro sebe, kde kouřeli a popíjeli. Z této akce si odnesli 16 000 korun. Stodolovi přemýšleli, jak vraždy zamaskovat. U předchozí se jim to však povedlo. Proto je napadlo, že v kuchyni zapálí všechny hořáky a bude to vypadat, že se manželé udusili. 30. července našli manželé jejich příbuzní. Při ohledání na místě činu byly zajištěny nedopalky od cigaret. Přitom každý o manželském páru věděl, že ani jeden z dvojice nekouří. Případ byl uzavřen jako sebevražda. O 3 týdny později se stane další vražda. Ovšem, v tomto případu se hraje hlavní roli Dana Stodolová, která je závislá na drahých práškách. Sama se vydala do Kardašovy Řetice, která se nachází na jihu Čech. Stodolová se ubytovala u staré paní, kterou pak zavraždila. Udeřila ji válečkem a nakonec ji ubodala nožem. Stodolová přečkala noc v domě zavražděné a v brzkých ranních hodinách se stupem vrátila ke svému manželovi na Kutnohorsko. V listopadu roku 2002 opět vraždili. Zavraždili pána, který bydlel naproti Stodolovým domě. 2. prosince roku 2002 se mladý muž snaží dozvonit na své příbuzné. Babičku, maminku a tetu. Bohužel mu nikdo neotevírá. Proto zavolá policejní hlídku, která vleze do domu oknem nad dveřmi, co však najdou je znepokojivé. Při prohlídce se z lůžka, kde se nachází babička, v té době 92 let, ozývá sténání. Stodolovi si mysleli, že v domácnosti žen najdou obrovskou hotovost. Proto se rozhodli k ním vydat. Dana s nejmladší ženou odešla do ložnice pro hotovost. Žena však našla pouze 10 000 korun v hotovosti. Mezitím Jaroslav uškrtil starší dceru. V té chvíli začala na Stodolu něco křičet matka obou sester. Jaroslav se však rozhodl, že zprovodí ze světa i ji. Dana se vrátila s mladší ženou z ložnice. Ta však v ten moment pochopila, že to, co jí Stodolovi slíbili, že jim nic nehrozí, pokud jim dají to, co chtějí, byla lež. Nejprve začala ženu škrtit Stodolová, pak však zakročil Jaroslav. Manželé chtěli, aby místo činu vypadalo jako dvojitá vražda a sebevražda. Nejmladší ženu odvlekli do koupelny, kde ji podřezali žíly. Teď pro tebe budu mít ukázku rekonstrukce místa činu, kdy vyšetřovatel mluví s Jaroslavem Stodolou právě o smrti těchto žen. Myslím, že tam byla čili jste jí tlačil ramena a tím pádem jste jí tlačil i hlavu, jo? Nic jiného, jinak stejně uchopo, než za ty ramena a během toho transportu za tu pusu a za to tělo, jo. Tak a zase se dostáváme k tomu, že jo, že zase tu paní jsme taky odpítali, ta paní nebyla utopená, ta paní byla úplně jinak poraněna. Já ji utopila. No, jste ji právě neutopil, to byla úplně jinak poraněna. Držel jste ještě nějak jinak, než teďka jste nám popsal? Ne. Určitě ne. Jenom za tu pusu a za tělo? Ano. Přitom jste jí sem táhnul a potom za ramena a tlačil jste jí pod vodu? Ano. Co jsem udělal ještě? No, já nevím. Se nemůžete ptát, jste vidět jiný. Já nevím. Jedno z těch poranění bylo, že byla říznutá na zápěstí. To jsem udělal. Já vám neříkám, jste to udělal. Ty. Já nevím. Já se ptám, jako jestli
Jak, jestli jste si třeba všimnul, že Lila. Viděl jste vůbec nějakou krev na celou tu dobu v koupelně? Ne. V tomto případě u Stodolovi byli v hledáčku policie. Ta je zatkne v únoru roku 2003 po přepadení pana Peroutky. Vyšetřovatelé shromáždili důkazy proti Stodolovým během jednoho roku. Během roku proběhlo několik výpovědí na místě činu, shromažďování důkazů, výpovědí a také zajišťování svědků. A to vše vyústilo v soudní proces. Za vraždu 3 mužů, 5 žen udělal krajský soud v Hradci Králové manželům Stodolovým doživotní trest. Rozsudek z konce dubna roku 2004 potvrdil i odvolací soud a počátkem března roku 2005 i nejvyšší soud, kam si podali dovolání. V roce 2005 se na žádost Dany Stodolové s Jaroslavem rozvedli. Tak to by bylo pro dnešní díl opravdu všecko. Já se budu těšit u dalšího podcastu. Můžeš mě také sledovat na Instagramu, kde jsem jako Crime by Ivy, kde začínám přidávat i příspěvky z kriminalistického kalendáře. Tak budu se na tebe těšit v dalším díle. Ahoj! Thank you.